Ahoj, vítám vás u mého videonávodu, jak snadno editovat video. Začneme vložením textu. Rozklikneme si tlačítko Title a vybereme si téma, které se nám líbí. A napíšeme libovolný text. Posunem po časové ose si můžeme pustit náhled. Vložení videa není nic těžkého, v horní liště klikneme na File, Import a Video File. Pokud nechcete mít text přímo v obraze, tak si tam můžeme vložit černé pozadí. Po kliknutí na tlačítko FX nám naběhne sada barevných filtrů. Ten aplikujeme přetažením do videa na časové ose. Do nabídky přechodu se dostaneme tlačítkem AB a aplikujeme ho přetažením do videa, jako u filtru. Obrázek se vkládá podobně jako video, klikneme na File, Import a Photo File. Hudbu importujeme úplně stejným způsobem jako předchozí média. Pustíme si náhled. Píseň si zkrátíme, takže na časové ose dojedeme na místo, kde chceme provést střih a klikneme na obrázek nůžtíček. Pokud chceme písničku na konci stišit, tak klikneme na tlačítko Sound Mixer a hudbu stišíme. Nyní nás čeká poslední krok. Vlezeme do položky Share a vytvoříme video. Klikneme na Create, Video File, vybereme si kodek, pojmenujeme video a uložíme. Díky za pozornost a mějte se.